To je druhý pokus. Fuj. O, nechutné, vole. To by kurva nedalo. Ne. Já jsem to úplně vytlučil, ale. No tak teď no, to. Hůle, tak teď tě poseru úplně. Já to zeseru, já to majestátně zeseru. No tak to je chodelý. Ej, co to je? Tak to hnus. Brr. Ne. Já jdu plakat, jdu fakt plakat. Ne, já se zabliju. Ne. Hej Marty, Marty, prosím, Marty dělej. Marty. Marty, nebuď píčet. Marty, prosím, Marty, Marty, dělej. Marty, Marty, ne. Hej, já mám 6, já mám 6, Marty, ty máš kolik? 6. Marty, buď hrdina. Marty, dělej. Marty, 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 dělej. Marty, Marty, Marty. Skurvený pirát, vole. Skurvenec. Marty, ty jsi taková pěhnusná. Jo, to jsi to tak posral, Marty. Fuj. Adame. Úplně v prdeli, ale. To je úplně v píči. Marty. Ne, to fakt na Evele, to... Hey, ne, ne, borce nesušte, nemůjte suší. Marty. No. Kámo, vůbec s vámi dět? Pičo, no to si děláš prdel, vole. Já mám připravu speciální taktiku, jak to celé pokořím. Ale pokořím. Dobré, nestratil jsem, moment, nestratil. Moment, porci, ne, já jsem to mohl mít na dva. Moment. Jak to mohl mít na dva ten borec? Ne. Martin tuší. Martin. Martin. Druhý nemá třeba tak 7. Tež to není závod. Aj těch 6 je hodně vyzkoušené, jako co si budem. Ale ne. A tohle mapu prostě nenávidím. Jo. Ale ne, ale ne. Už teče. Dupítej, proč mám 5? Proč budu mít 6? Moment. Jo, děkuju. Cože? Jo. Dobrý, pičo, dobrý, vole. Já jsem na začátku, to je hnusné. Fuj. No tak to je. To byl nejlepší ten. Tak, protože Milan tak vysušený třeba. Proto. Potom mi to nedá. Po co tě nemá, hochu? On si čeká. Ten nějaký neviditelný blok. What the fuck? Jsi neslyšel, že nejde. Ne, však dívej, teďka se to udělá, teďka se dívej, jo? No tak, ale tak dobře, ale tak předtím to nefungovalo. Aha. Tam to je jako zkratka, ale jakože pro... to je pro bystré hlavy. Hej to. Ne, ach jo. Hej, to si děláš prdel. Adame. Martine, ty jsi odporný, ale tak... Ale u toho SCPčka to bylo v klidu úplně. Aha, tak to je. Já jsem to pak vypnul, kdyby potom aha, SCPčku. Ne, já to nechávám radši vždycky. Hej Martine, ta trubka neexistuje leva, ono tě to vyhodí prostě. Já prostě do té trubky nemůžu najít. Jo, ona ta trubka, ona nefunguje. Já jsem se tady teďka sekl jak Martin, vole nahoře. Teď co to je? Jedem tady mega rave s Látalem. Ale dívej, jak buří ta jeho čepka. Dar, tady jedem rave, dívej na to. To se nedá přeskočit, prostě nějakým adminem. Uši. Hochu.
prostě. Marty, jak si jedu. To je mýtický hero, Brin, hochu. Počkat, jako tady, aha. Bruh. on tady zase, on se pohybuje, vole. What the fuck? Opatrně. Opatrně? Opatrně. Kurva, vole, jsem tady. Vole, to je odporné. To je odporné. Hej, Adam, ty jsi takový hnusák, odporný, plesnivý. Proč jsem teď vystřelil? Já se, vidíte mě? Jo, ale já nemám nula furt. Hej, cože? Hej, to byl herob, hej, ten her, cože? What the fuck? A vůbec jsme tady spůlky ještě. Čo, vole, tak počkat, to je haunted úplně totálně. What the fuck? No, my jsme se tady sjeli na těch ondisovkách, vole. No. Látale, jsi hnusný, slyšíš mě? Pak tvůj. No, já tě slyším. No, ne, proč to udělal i mě? A jsem se ještě podrazil dovnitřka. Ne. Však tomu si nevyužil potenciál. Milane! Milane! Kurňa. Jsi taky škaredý. Ne. Proč tak suší mi? A teďka suší mi úplně... Ale ne, má to hrozně sluší. Já suším úplně mega moc. Kurva. Man miluje ty přešlahy, vole. No, dobře, tak to dobře vysuší. Louznu. Kdyby to chtěl toho Herobrina, aby tě plácel po prdelce, vole. Sexy pán. Borci, já jsem zase chvíli tady pomoct. Jo. No počkej. Martina by se úplně v prdě. Do toho, Marťo. Jo. To je hovne. Cože? Cože? Ty pičo, vole, Marty. Posušil ten palový. Ne. Hej, prosím, že jo, jo. Prosím, jo, děkuju, děkuju. Marty, ty pičo. Nejvysušenější mapa ze všech vysušených map. Tady tak rád. To je ta párnokostka. Jo. Milan. Do prdele. Jo, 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 jo. Je čas na smích. Ty jsi takový debil. To dělá ta krabice. V té krabici je ten Herobrine, proto se hýbe. Tak jo, bol, chceš si dostat ven. Žek říkal, že po této hře už jde. No kurva, já jsem nevěděl. Tak ale ve 3 hodiny už fakt to nic nebude totální. No. Žbluňk? Jasně. Jo, kdybych slyšel to nechutné žbluňk, tak se asi poblil, ale z toho. No. Martin látal. Proč mi to žbluň?